nastala chvíle, na kterou jsme se všichni těšili. Náš data projektor Acer chtěl překvapit. I proto jsme se rozhodli vám v tuto chvíli poskytnout jedinečnou přednášku o interaktivitě divadla. Divadlo je interaktivní médium, že co vidíte jednou na jevišti, se by to tak pomáhalo elektrickým přístrojům. V zákulisí právě probíhá bitva o zdraví jednoho data projektoru. Děkujeme tímto firmě Acer, že nám tuto chvilku, tuto aluzi k černým hodinkám 19. století umožnila. Jsme opravdu ze srdce rádi, že její výrobek takto s námi hovoří už od počátku, dnešku. V tuto chvíli nevím, kde navázat. Josef se také zadrhává. Zkusíme nějaký šláger, třeba Okolo Třeboně. To vypadá spíš na Vltavu, tady něco kuplá. Halo. Zkusíme, co? Asi budeme čekat. Ježka. Výborně, bude Ježek. Děkujeme vám tímto za pozornost, já se s vámi...